Minule jsme začali malinko e, diferenciální kinematiku, to znamená zkoumání toho, co se děje, když robot je v nějaké poloze a teď potřebujeme okolo té polohy dělat něco konkrétního. Jinými slovy, když potřebujeme poslat robota z polohy A do polohy B, nezáleží nám, kudy jede, nezáleží nám, do čeho se trefí, nezáleží nám, na, na jaké, jakou má rychlost, tak ho můžeme poslat aby z kloubových souřadnic přejel do nějakých jiných kloubových souřadnic a při štěstí on tam přejede. Když to tadyhle ta část se zabývá tím, když potřebujeme dodržovat e, například konstantní rychlost. Tak jaké jsou aplikace, kdy robot je zapotřebí, aby se pohyboval konstantní rychlostí? Sváření, Všelijaké, tam to není tak kritické, ale třeba jako lakování. Na, co je velmi časté, je nanášení, nanášení nějakých, nějakých past nebo nějakých prostě lepidel a podobných věcí. To dělají roboty jako velmi často. Blahé paměti mnoho let tomu nazad, když jsme byli ve Škrovce v Kvasinách, tak tam, tak tam vlastně. Je, Nevím, jestli první nebo druhý robot, protože tam byly dvě buňky. Eh, tak jedna ta buňka byla eh, přidělání čelního skla. Tam dva chlapíci s přísavkama naběhli, vzali, vzali eh, sklo. Eh, robot, tuším, že to bylo na to sklo, robot na to sklo nale, nanesl po obvodu lepidlo a oni ho pak vzali a přibouchli ho na. na přední na karoserii, tam, kde patří přední, přední sklo, a tak to ještě jako rukama obouchali, aby to tam jako pěkně drželo. Tak ku podivu nebyl tam robot na manipulaci s tím sklem, ale byl tam robot na to, aby nanesl tu pastu, což je jako samozřejmě kritický na, na nějakou rovnoměrnost pohybu. A to je přesně to, co potřebujeme tady. E Moje otázka vlastně byla, kdy potřebujeme jakoby konstantní rychlost. Tak vlastně je zapotřebí si uvědomit, co to je konstantní rychlost. Jo, protože vy všichni znáte e, rychlost, když, já nevím, běží, e, běží e, sprinteři na stovku, tak tam je to poměrně jasný. Tam se řekne, já nevím, na začátku se jim odstartuje, pak někde se změří na konci, když se vidělí ten jejich dosažený čas a těch 100 metrů, tak vyjde průměrná rychlost. Pak samozřejmě můžeme počítat okamžitou rychlost, ale jestliže máme 3D, 3D těleso, tak otázka zní, otázka zní, co to je konstantní rychlost. Jo? Čili co můžeme udělat? Můžeme vzít nějaký bod toho tělesa bod toho tělesa a zkoumat, zkoumat rychlost pohybu toho konkrétního bodu. Tak když to je čirá translace, tak, všech, tak si můžeme vybrat, který bod na tom, na tom tělese, na tom tuhém tělese a je to vcelku jasné. V okamžiku, kdy to tělese nějakým způsobem rotuje, tak už zaprvé není, není vůbec jako jedno, který bod vybereme. Čili představte si, že se to pohybuje nějakým takovýmhle způsobem, něco jako třeba, nevím, Kolo na lokomotivě, nebo kolo u auta, tak ten střed toho kola se pohybuje vlastně nějakou konstantní rychlostí, zatímco ty body, které jsou třeba na té pneumatice, tak ty dělají takové ty, já nevím, cykloidy, nebo jak se to jmenuje, ta, ta křivka. A, eh, takže. Eh, my pak můžeme, můžeme definovat třeba konstantní e, rychlost toho, toho otáčení a podobně. Tak. Minule jsem začal tím, že jsem e, tady se snažil lehce ukázat, že když bereme jenom nekonečně malé, nekonečně malé pohyby, tak vlastně, čili diferenciální otočení, tak vlastně nezáleží na tom, Uh, jestli nejdřív otáčíme okolo osy x a pak okolo osy y, kde zatímco když je to v konečné velikosti, tak na tom záleží, ale tadyhle na tom nezáleží, takže to tvoří nějaký vektorový prostor, takže my si můžeme zavést, uh, zavést ten vektor d který se skládá který se skládá vektor d který se skládá z e, d phi x, nebo d phi takhle, d y a d z. Tak, čili tohle je nová, nová, vektorová veličina, kterou zavedeme. Tak. Uh. Teď si uděláme nějaký jako úplně triviální, triviální příklad s takovýmhle, e, s takovýmhle manipulátorem. E, ten manipulátor má přímou kinematickou úlohu, to znamená xy potažmo phi. Potažmo e, spočítáme v závislosti na teta 1 a teta 2. Takže e, x je, co tam máme, l1. Kosinus phi plus l2, kosinus phi1 plus phi ale teta1, teta1 plus teta2. Tak. Takže takhle spočítáme x, tady bych mimochodem zdůraznil, když počítáme x, můžeme rovnou psát kosiny za předpokladu, že tu teta 1 máme zavedenou tak, že ji měříme od osy x v kladném smyslu. Tak. E, když to takhle zavedeme a samozřejmě L2, e, pak to kosinus je tady toho součtu teta jedna, protože teta dva začíná tam, kde teta jedna skončila. Y se rovná L1, tadyhle zase můžeme u Y automaticky psát sinus, když dodržujeme nějaká pravidla. Tak. A pak fi, což tam není teda nakreslené, ale to je orientace toho chapadla, tak ta je teta 1 plus teta 2. A teď nás může zajímat, jestli můžeme zavést vektor dp, který je poskládán z dx, dy a dφ. A pak můžeme si zavést další vektor DQ, kde uh, to je změna toho prvního kloubu a změna toho druhého kloubu. Tady máme jenom dva klouby, takže tady máme jenom D teta 1 a D teta 2. A teď nás vlastně zajímá, jak se bude vyvíjet to DP, nebo vyvíjet, jak vypadá to DP v závislosti na tom dq. No a to samozřejmě zalistujete v, v analýze více proměnných, takže můžeme napsat, že DP je jako by matice dq, kde jako by ho matice je matice parciálních derivací. toho vektoru, tohohle vektoru podle e, těch kloubových proměnných. Tak, teďka finta nebo prostě záludnost. Standardní terminologie je, že tohle je jakobyho Matice, a slovo jakobyán používáme pro co v matematice? Determinant jako matice. Jo, takže e, tohle je jako e, standardní terminologie. A záludně v robotice, a ono i v některých dalších, v některých dalších disciplínách. E, se říká jako a myslí se tím ta jako matice. Čili, tady teďka budu používat slovo jako a myslím tím, jako matici, tak jak ji, tak jak ji derivuju takhle, takže ta jako matice, ta vypadá nějak tak, že tadyhle je d eh, x podle parciální derivace podle d teta 1. Tadyhle budeme mít eh, d x podle d teta 2. A tady budeme pokračovat parciální derivace y podle teta 1, parciální derivace y podle teta 2 a parciální derivace phi podle zase teta 1 a podle teta 2. Krát. Tady napíšu d, teta 1, d, teta 2, aby jsme viděli, jak je to poskládaný. Takže to dp, které máme tady, můžeme spočítat tak, že spočítáme ten Jakobian, matici parciálních derivací, podle e, a vynásobíme to. Eh, diferenciálem těch kloubových, kloubových souřadnic. Když to tady pro ten náš případ provedem, tak dostaneme eh, minus eh, L1 sinus teta 1 plus ne minus L2 sinus teta 1 plus teta 2. To je tenhle prvek. Ten druhý prvek je minus L2 sinus teta 1 plus teta 2. Budu pokračovat, tadyhle je L1 kosinus teta 1 plus L2 kosinus teta 1 plus teta 2, L2 kosínus teta 1 plus teta 2. A 1 a 1. Krát samozřejmě D teta Takže si malinko zopakujte, zopakujte, jak se derivuje sinus a kosinus. To není něco super náročného, ale budeme to tady dělat často, i v písemce úzkoušky, a dostaneme takovýhle, takovýhle jakobyán. Tak co je nejdůležitější na tom jakobyánu? Na tom jakobyánu je důležité to, že je funkcí toho teta 1 a teta 2, jinými slovy, jestli chcete studovat, jak jste napsali tu písemku, tak to studujte až potom. Tak, je funkcí teta 1 a teta 2, čili to je, jako, to je jako důležitý, není to žádná prostě konstantní matice a neustále se nám proměňuje a to za chvíli uvidíme. Týhle, týhle, ten k tomuto e, robotovi se dneska ještě budu vracet, vracet možná několikrát, tak e, si zapamatujte nějak zhruba, jak vypadá. E, na detailech teďka samozřejmě nezáleží. A co, to, co to znamená? My můžeme tedy napsat napíšu jednou, že dp se rovná je dq. A můžeme to použít rovnou. To znamená, že to nejčastější použití, ale ne jediné, samozřejmě je, že to tady vydělím diferenciálem času. A pak to znamená, že tohle je vlastně rychlost změny, tě, nebo rychlost těch kloubových souřadnic a tohle je rychlost e, toho chapadla. Takže my můžeme rovnou, když víme, jak se nám pohybují, jak se nám pohybujou klouby, tak můžeme spočítat, spočítat, e, jak se nám pohybuje to chapadlo. To je to, co nás zajímá. Často nás zajímá samozřejmě to opačně. Jinými slovy, my chceme, aby třeba tohleto bylo v nějakém smyslu konstantní, tohleto mrška se nám neustále mění a můžeme pak dopočítávat, jaké mají být rychlosti, rychlosti těch kloubů, když chceme nějakou jako konstantní, konstantní, rychlost. Tak. Tohle to byl příklad, příklad v rovině, v nějakém smyslu jeden z nejjednodušších jakoby manipulátorů, který si jako v rovině dokážeme představit. Samozřejmě kartéřský zapisovač, kde ty osy na sobě jsou posuvné a jsou na sebe kolmé, je ještě o něco jednodušší. Ale i tohle je poměrně, poměrně jednoduché. Jakmile se dostaneme do prostoru, tak ta situace se nám e, začne komplikovat. E, a... My to budeme zkoumat teďka pro otevřené kinematické řetězce. Ty otevřené kinematické řetězce, kromě toho, že některým z nás se špatně vyslovují, tak jinak se jako s nimi velmi dobře počítá. Takže e, zkusme si spočítat, jak vypadá, jak vypadá ten Jakobian pro otevřené kinematické řetězce. Když se vrátíme tady k tomuhle příkladu, tak vlastně, když chceme spočítat rychlost, rychlost když hýbeme jenom jednou tou, jedním tím kloubem, tak to je přímo jeden takovýhle sloupec. Čili tenhle ten sloupec ten vypovídá o tom, když se mění první kloubová souřadnice, jak se bude pohybovat chapadlo. Zatím se ten druhý sloupec nám vypovídá o tom, jak se mění poloha chapadla v závislosti na pohybu toho druhého kloubu. Tak tomuhle se říká pod tomu sloupci jednotlivému, a ten závisí, nebo ten nám vlastně se promítá, promítá jenom vliv té jedné kloubové souřadnice. Takže my teďka bychom chtěli zjistit, jak vypadá ten podjakobian pro jeden kloub, tadyhle v daném případě je to posuvný kloub, který tady vidíte. Tenhle ten. Či tady máme posuvný kloub, a e, známe nějakým způsobem jeho, jeho e, rychlost. Co znamená, že to je. E, co tam je D2? Abych Jo, aha, já už vím. Tam je i, Protože to je jakoby IT. ET. IT v tom řetězci, takže tam je DI, a známe jeho rychlost DI s tečkou. Tak. A teďka zkoumáme, co se děje tadyhle s chapadlem, když tadyhle se nám ten kloup pohybuje, eh, pohybuje rychlostí DI s tečkou. Tak co tam? Eh, eh, co se nám děje? Co se nám děje? S posuvem, s posuvem toho chapadla. Jak vypadá posuv toho chapadla? No, něco nám k tomu řeknete? Vypadá to, se tak chápavě zváříte, tak jsem se... Dobře, tak není tady na, na, přednášce, není úkolem týrat studenty. E, takže co se děje jako s tím chapadlem, když se nám e, nic jiného nepohybuje a pohybuje se nám jenom ten ET kloup, který je posuvný. No, v podstatě, když se nad tím zamyslíte, tak vlastně, jako bych řeknu, když vezmu tadyhle, tadyhle tuhle tu část, toho ramene, tak tady od té části až do konce, protože jsme řekli, že další klouby se nehýbou, tak všechno se to pohybuje rovnoběžně, to znamená vlastně identicky jako ten, jako ten posuvný kloub. Čili když si napíšu, tady napíšu otevřený kinematický řetězec, napíšu posuvný anglicky. Prismatic kloup. Tak ten Jakobian je i, ten, to je vektor, to je sloupec, tak bude vypadat jak? Tadyhle, ten, tadyhle budeme mít, jako máme tadyhle část, která se týká toho, jak něme, toho pohybu, tak tadyhle máme část, která nám popisuje tu rotaci. Když budeme v prostoru, tak tady budeme mít místo dx, dy, tak tady budeme mít co? Co bychom tam tak asi mohli mít? dx, dy, dz, takže to je jednoduchý. A tadyhle místo jediného df, tak budeme mít tady ten vektor těch uh, uh, tří rotací. Tak, Takže ta část, která se týká toho posuvu, tu jsme před chvílí říkali, že, uh, že se nám to posouvá přesně tak, jak je ten kloub. A teďka, když jako zavzpomínáme, a nevím, jestli tam mám ten obrázek, asi nemám, nemám, tak když zavzpomínáme, tak vlastně, když jsme dělali denavitou Hartenbergovou notaci, a to můžem, to můžem, tak e, osu Z jsme dělali vždycky ve směru toho kloubu. Čili když to byl posuvný kloub, tak e, osa Z byla ve směru posuvu toho kloubu. O, e, vektor ve směru osy z jsme označil, označili NTB, jsme ji označili B, takže tamhle máme napsaný a když ještě detailně zavzpomínáte, zavzpomínáte e, na to, jak to tam bylo s těma indexama, tak zjistíte, že tenhle ten ta e, osa z tak je, se jedná o osu z i 1 a ten vektor je B i 1. Takže tadyhle můžeme napsat, že to je B i minus 1. Neřekl jsem nic jiného, než že to je ve směru osy Z i minus prvního souřadnicového systému a to je ten směr, kterým jede ta souřadnice D. Tak. A teďka záludná otázka. Jak se nám bude otáčet to chapadlo, když posouváme tím kloubem? No, odpověd, správná odpověď je nijak, protože uh, když prostě jako tlačíte vagonek po, po kolejích, tak ten vagonek vám nějak jako nerotuje. Tak, takže tadyhle bude vektor 0. Ten vektor bude mít tři složky tři složky, je to sloupcový vektor, nulový vektor o třech složkách. Takže tohle, je, tohle jsme spočítali ten podjakobián pro ten posuvný kloub. Když budeme mít rotační kloub, anglicky revolut. Když budeme mít rotační kloub, tak jak to bude vypadat pro rotační kloub? Ten pod Tak. Tadyhle jsme si říkali, jak to rozdělíme na ty Jakobiany. A že ty podjakobiány mají vždycky tu složku, která mluví o, té, o tom posuvu a o té rotaci. A a máme tady otázku, jestli se tady orientace chapadla mění, když, když posouváme jenom posuvným kloubem. Takže kdo tady jako ještě furt má tyhle ty lístečky, tak může vytáhnout lísteček. Nebo... Tak jo, dobře, děkuju. Tak, převažuje, převažuje eh, hlasování, že ne. Tak, rotační část. Jo, tohle je, tohleto, tato věta říká, co jsme tady napsali, že tadyhle máme rotační kloup a když otázka zní, jestli se mění poloha počátku toho chapadla v závislosti na poloze posuvného kloubu, tak se samozřejmě co? Se samozřejmě mění. Tak. No a teďka tadyhle tím se nedá tomuhle se nedá odpovědět e hlasovacím lístečkem. E ale před chvílí jsme to spočítali, že se to posouvá ve směru osy Z. Tak, jo, tak tadyhle je ten připomínací, připomínací, graf, kde vidíme, že to, že to DI je ve směru Z i minus 1. A nevím, tady bude připomínací další obrázek, který říká, že ve směru osy Z jsme měli ten vektor B. Tak, takže pak uh, rychlost, toho posuvu, rychlost toho posuvu odpovídá tomu, že vezmeme ten podjakobian, vynásobíme ho příslušnou klobou proměnnou, respektive její rychlostí, a ten podjakobian je tadyhle pro posuv, je to ten B i-1, a násobíme to rychlostí toho D. A jo, tady budeme mít ještě barevný obrázek. Takže to, jak se posouvá chapadlo, je ve směru této osy BI-1 a je to úměrné tomu posuvu e, toho, toho, D. Čili to je tahle azurová, azurová, šipka. No, tady. Tak. A teď se konečně můžeme přesunout na rotační kloub. Takže máme rotační kloub, který je tentokrát, tento nás bude zajímat. A e, otázka je, jak nám bude rotovat chapadlo, ten souřadnicový systém chapadla, když budeme rotovat tím otočným kloubem. Bude, bude rotovat nebo nebude rotovat? Bude rotovat. Tak. A jak rychle bude rotovat? Bude rotovat stejně rychle, jako se točí jako se točí ten kloub. Jinými slovy, jako jsme to měli předtím, ta část eh, toho robota od toho kloubu dál až k kapadlu. Prostě. Eh, jakoby stuhne a bude rotovat jako jedno, jako tuhé těleso. Takže eh, jak bychom to popsali, že to rotuje? Čili mluvíme tady o, tomhle, o téhleté části, toho pod A eh, jak bychom to popsali? No, bude, popíšeme to tak, že rotujeme okolo této osy. Čili eh, tohle je, eh, je ten, vektor, okolo kterého rotujeme. A samozřejmě tahle ta část, ta teta i s tečkou, ta nám říká, jak rychle rotujeme. Čili tady budeme mít za sebe i minus jedna. No a teďka otázka je, To už jsem tady položil, tuto otázku a tohle, to, co už jsem napsal na tabuli. Tak a teďka mění se poloha toho počátku souřadnicového systému. Když rotujeme tím kloubem, tak tady objevují sou, nesmělé zelené lístečky a a uh, samozřejmě ano, respektive závisí to na tom, kde ten, kde ten počátek je. Jo, čili čili hm, já můžu takhle jako rotovat a teď to chapadlo můžu mít tady, takže zjevně jako se pohybuje hodně. A nebo ho můžu mít tady a když bych to udělal jako zpět, Až, až na osu, tak byste zjistili, že vlastně ten počátek se nepohybuje vůbec, ale je to jenom o, jako o míře toho pohybu. No a teďka, jak hodně se pohybuje? Jak bychom popsali to, jak hodně se pohybuje? To je ovšem záludná otázka teďka. Já jsem to tady naznačoval. Když dám to počátek toho souřadní daleko od té osy otáčení, tak se mi pohybuje hodně a když ji dám na osu otáčení, tak samozřejmě zůstává na tom místě. Takže jako je zapotřebí hledat mezi funkcemi, které tohle právě jako zachovávají. My samozřejmě máme nějakým způsobem dáno to, okolo čeho otáčíme, to je ta BI 1 jedna. A teďka jak hodně se to posouvá tadyhle zvolený bod jak to spočítáte. Tak, udělá se to za pomoci vektorového součinu. To znamená, že vezmeme tadyhle z tohohle počátku souřenicové soustavy vektor, který vede z počátku té souřenicové soustavy i, i minus první do počátku souřenicové soustavy toho chapadla. Tenhle ten označíme ri 1 jedna čárka e. E je jako end efektor. Možná bychom taky mohli tam napsat čárka n, ale to je jedno. A uděláme vektorový součin. Já si tady nechal samozřejmě málo místa. Takže vektorový součin. Zase tady budou učinkovat ta bi-1, která nám říká, okolo čeho otáčíme. Vektorový a pak vezmeme ri minus 1 e a uděláme tenhle ten, tenhle, ten, vektorový součin. Takže tohle má, vlastně tenhle vektor má jednotkou velikost, ten nulový vektor zase jednotkou velikost. A tenhle ten už jednotkou velikost nemá, protože tadyhle děláme nějaký, nějaký vektorový, vektorový součin. A ten vektorový součin tam je důležitý, protože když vezmeme e, tím letím docílíme to, že zjistíme vlastně jaká je vzdálenost, vzdálenost toho bodu od osy otáčení. Tak. No. Takže budělo se, já nemám nějaké ještě inspirativní inspirativní myšlenky. Tak tadyhle je vidět, když se to pak jako provede, tak co tadyhle vyjde, jako by ta posuvná část toho, té rotace, tak ono to vypadá ten obrázek dost, dost jako divně, ale e, v jakém vztahu je ten, ta azurová šipka, která nám říká, o kolik se to posune, k té oranžové a k té fialové šipce. Je tam nějaký vztah, který byste dokázali popsat. Takže ta azurová vůči té fialové je, je kolmá. A ta azurová vůči té oranžové je jaká? taky kolmá, čili ta oranžová a azurová jsou kolmé. Ta oranžová a fialová jsou vůči sobě. Tamhle správně kolega vrtí hlavou jakýkoliv, jakákoliv, jakýkoliv vztah. A tadyhle mám nějaký obrázek. Když si zapamatujete, jaký tam jsou barvy, tak když tadyhle tím letím jako zavrtím správným způsobem, tak například, když se podívám takhle tímhle tím letím směrem. Tím letím směrem, no, no, bohužel to je nějaký jako ak, takový promítání e, ne paralelní, Tak vidíte, že tohle, ta azurová a ta oranžová, existuje nějaký pohled, kde jsou kolme. To znamená, že, že kolme jsou. E, můžeme samozřejmě s tím otočit nějakým takovýmhle způsobem pak vidíme, že ta azurová je kolmá zase k té, k té fialové. No a když s tím otočím takhle, tak tadyhle je to vidět špatně, ale ta oranžová, protože ta oranžová je tady jako trošku nekolmá k té fialové. Jo? Kdyby ten, kdybych tady to chapadlo měl posunutý někam, někam, jinam, tak by, to bylo, tak by to bylo víc vidět, ale mám takového jako relativně rozumného robota, takže, takže pak tady to vychází, že to je jako skoro kolmé a ve skutečnosti, třeba není. Tak. Tak, co je důležité teďka? Takže my, když máme otevřený kinematický řetězec a víme, že Jakobian, tu Jakobyho matici, můžeme poskládat spod jakobijánu, tak tadyhle nám to dává přímo návod, jak to dělat. Jinými slovy, Jdeme potom Jakobianu a říkáme, hele, posuvný kloup, sahneme vzoreček pro posuvný kloup, vložíme ho tam, rotační kloup, sahneme provzoreček pro rotační kloup. A tímhle tím způsobem to vyskladáte. Jakou to má záludnost teďka? Můžeme to takhle udělat, jak jsem, jak jsem teďka právě popsal, nebo je tam nějaký problém? záludná otázka. Prosím? No, my tady všechny naše úvahy začínáme tím, že že máme otevřený kinematický řetězec, takže prostě zalistujeme, vezmeme, vezmeme uh, Denavitovu-Hartenbergovou nataci, uděláme Denavitovu-Hartenbergovou nataci a v ten okamžik známe Bčka. Takže, takže jakoby B známe. Známe R nebo neznáme? Všechno se mění. R, -ka. R -ka vedou z počátku i minus prvního souřadnicového systému do počátku vlastně chapadlovýho alias and efektorovýho alias uh, nt nt souřadnicového systému. Čili to je z počátku do počátku. Známe počátky? které najdeme v Denavitově Hartenbergově notaci. Ano. Čili i tohle to tu na otázku, jestli známe tadyhle tohleto, tak jakoby ta odpověď je ano, principiálně známe, ale musíme udělat jednu věc, musíme dát pozor na něco, na co. když sčítáme nějaký jabka s hruškama, tak je zapotřebí, aby to bylo jako ovoce. Jinými slovy, my potřebujeme, aby jsme to měli v jednom souřadnicovém systému. Nemůžeme jako sčítat nějaký vektory, kde každý ten vektor je v jiném souřadnicovém systému. A tadyhle při tom násobení tohodle krát tohodle, tak samozřejmě sčítáme. Že jo? My uděláme že vezmeme tohle krát tohle plus tohle krát tohle a právě v tom slově plus, právě v tom slově plus je ten, ten uh, zakopaný plus. Takže aby jsme to mohli sčítat, musíme to mít v jednom souřadnicovém systému a v jakém souřadnicovém systému? No my to chceme mít v tomhle souřadnicovém systému. My to chceme mít v tom světovém souřadnicovém systému aby jsme věděli, jak se nám pohybuje to chapadlo v tom světovém souřadnicovém systému. Takže jediný zádrhel spočívá v tom, jak spočítat tyhle, ty, tyhle ty, e, dva vektory ve světovém souřadnicovém systému. A to se udělá včel, v celku jednoduše. Jak už tady kolega, kolega říkal, e, B, I, minus jedna, V, v souřadnicovém systému 0 je B I 1 I minus 1 v souřadnicovém systému I minus 1 krát co? Kolega Jochman minulý týden na cvičení, doufám, dělal nějaký kouzla, který směřuje k tomu, abyste věděli, co, co mám sem napsat. No, ne úplně. Čili kolega tady říkal transformační matici. Já to tady jako furt opakuju, protože vy nejste slyšeli v tom mikrofonu samozřejmě. Takže správná odpověď není transformační matice, ale rotační matice, protože rotujeme vektory. Tak. Takže rotujeme vektory a tadyhle můžeme si připsat, že R0 i 1 je nebudu to psát jako součin, ale napíšu to tady takhle jako R01 až R i 2 i 1. A tohle to jsou ty rotační matice, které jsou vykradené z těch transformačních matic a ty jsou spočítané z Denavitovy Hartenbergovy notace. Tak to je dobrý. Tak to jsme spočítali, jak vypadají tyhle ty vektory. Teda ještě pro zopakování, kolik je BI minus 1 i minus 1. Kolik to je? Nula, nula, jedna. Tak. Takže tohle to známe, tak to se můžeme dosazovat. Tohle to jsme vzali z Denavitovy Hartenbergovy notace a tím spočítáme tohle, a čili to nasázíme sem, sem, sem. Tady už máme nulu. A teďka, jak spočítáme tohle? No tak to je taky nějakým způsobem jednoduché, protože my můžeme prostě spočítat o i minus jedna nula To uděláme v zásadě stejně, takže tady napíšeme transformační matici

protože tenhle ten vzorec platí jenom v homogenních souřadnicích. V homogenních souřadnicích je to tolik. Tak. Tím jsme spočítali ten bod, který, kde začíná ten vektor R a končí O 0 N Zase tady má napíšem T0N. Zase vezmeme z Denavitovy Hartenbergovy notace. A tady budeme mít ONN. Takže tohle jsme taky schopni spočítat. A jak spočítáme teda to RI-1E? zákeřná otázka. Jak spočítáme to R? To není tak těžký, ne? Jsem to říkal, odkud kam vede ta šipka. Už jsme tady vzali, takže co mám napsat sem? Tak tadyhle máme spoustu věcí, tak, tak to z nich nějak poskládejte. nevypadá. Tady kolega, nevíte? No, tak vy už jste to vymyslel. No, jak jsem říkal, diktujete? Ne. Tak jak jsem říkal, na obrázku je to tamhle vidět. Takže vezmu, uh, vezmu koncový bod, je ten ON, Potřebujeme ho vyjádřit v nulté souřadnicové soustavě a pak vezmeme. A ten začátek toho vektoru v nulté souřadnicové soustavě je tenhle. A akorát, akorát co? Akorát co musíme udělat? Nemůžeme, nemůžeme, dělat, nemůžeme odčítat body, které jsou v homogenních souřadnicích. Tohle ten vzoreček, že nějaký vektor je koncový bod minus počáteční bod, funguje jedině, když jste v euklidovských souřadnicích. Čili tadyhle, tohle to známe, protože to je tohle, tohle známe, protože to je tohle, tohle známe z Denavitovy Hartenbergovy notace, tak to spočítáme tadyhle tyhle ty dva body. A teď musíme udělat převod do euklerovských nebo kartézských souřadnic. Tak a to uděláme tak, že vynecháme tady ten poslední řádek. Když to děláme, když to děláme jako v robotice, tak nám tady stejně vždycky na, na posledním řádku vyjde číslo 1. Když to budeme dělat v nějakým počítačovém vidění nebo v něčem podobném, tak to musíme tím poslední, tou poslední složkou vydělit. Tam nám nemusí být, být číslo jedna. Tak, no, takže, takže takhle, takže semhle bychom tady odsaď mohli do, do, dosadit, čili tohle to pak můžeme dosadit sem. A vlastně, když máme denavitou na notaci, tak můžeme spočítat přímo analyticky, dokonce algoritmicky, můžeme spočítat ten Jakobian. Záludnost spočívá v tom, že tenhle ten postup funguje jenom pro otevřené kinematické řetězce. Jak jsme si říkali minulé, některé smíšené kinematické řetězce můžeme nějakým způsobem předělat na otevřené, no a některé, některé ne, tak pak, pak, pak máme i jiný problém. Tak, na co je zapotřebí dávat ještě pozor? Jedna z těch věcí je, že v literatuře se můžou vyskytovat dva typy jakobyánů. Jeden typ jakoby který tady používám já, je tenhle ten. To znamená, že můžeme psát něco jako, že rychlost, rychlost toho chapadla se rovná Jakobian krát rychlost klubových souřadnic. A někdy se vyskytuje, eh, dám to do nějakého rámečku, někdy se vyskytuje ta forma takováto. Se nám může někdy hodit. Jo. Já to přeškrtnu. Ne, že bych měl něco proti tomu, ale prostě najednou je to jiný jako by já, než na zbytku té tabule. Jo, ale tak můžete, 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 se s ním, můžete, se s ním, setkat. Není to nic, není to nic jako závadného nebo tak, ale ale dokonce můžete si spočítat v oba dva ty jako a tak. Tak, co dalšího si musíme povšimnout? Taková, co se vám líbí nebo nelíbí tadyhle na té matici, nebo dokonce tadyhle na té matici, což je to samé. Co se vám na ní líbí nebo nelíbí? Když něco naznačovala rty, tak to zkuste říct na hlas. Prosím? Necítíte se. Tak, co je, co je nebudu říkat na něj nějak jako zvláštního nebo výjimečného, výjimečného jako vůbec, ale právě nevýjimečného. Jaký matice máte rádi? Prosím? Ano, čtvercové matice máme rádi. A tohle obecně není čtvercová matice. Jo? Takže Jakobian obecně není čtvercová matice. A neznamená to, že nemůže být čtvercová. Dokonce jako v mnoha rozumných situacích je čtvercová. E, Jinými slovy, počet řádků je v rovině roven 3 a v, v prostoru roven 6. A počet sloupců je kolik? Teďka už se můžete cítit, kolik je počet sloupců. kolik je počet sloupců? Přemýšlí. počet, počet kloubů. Jo, čili tohleto počet kloubů Teď nevím, kam to mám namlovat. Takhle. Je buď to 3 nebo šest, podle toho, jestli jsme v rovině nebo v prostoru. Tak, kdy, kdy je ta matice čtvercová? Tehdy, když máme eh, počet kloubů roven počtu čeho? stupňů volnosti v tom daném prostoru. Čili to jsou naše, to jsou naše oblíbené, oblíbené manipulátory, které mají právě tolik kloubů, kolik mají e, stupňů volnosti, čili ty dokáží manipulovat prostě ať už v rovině nebo v prostoru do principiálně libovolné, libovolné polohy. Tadyhle ten manipulátor, ten ten, co jsme tady zkoumali na začátku, ten právě je v nějakém smyslu nedostatečný, protože neumí řídit e, orientaci toho. Jeho pracovní prostory jsou nějaké dvojrozměrné plochy, které jsou podmnoženy nějakého toho třírozměrného prostoru XY -Fi A minule jsme, je, minule jsme si je ukazovali. Tak. Uh, můžeme mít počet kloubů větší, než je počet stupňů volnosti? Počet těch aktivních, aktivních kloubů. Můžeme, tady na mě kývou, že můžeme. Ano, můžeme. A pak těm robotům nějakým způsobem říkáme, říkáme jim, že jsou redundantní, protože vlastně mají více motorů, než, než, kolik, kolik můžou a musíme nějak, kolik má ten, to výsledné těleso. To znamená, že musíme velmi pečlivě řídit, abychom, aby ty motory se neprali. Jeden nechtěl pohybovat s tím tělesem doleva, druhý doprava. To se stává, to se stává často. Když si dávno jsme stavili nějakého robota, nějakýho robota, který měl projíždět vzduchotechnická potrubí, z nějakých důvodů, aby nezapadal do nějakých děr a odboček, tak jsme ho vybavili šesti, řízenými šesti nějakými pásy. Takže to byl něco jako tank se šesti pásy a ty byly uspořádané prostě válcovým způsobem a jezdil, řekněme, v, v kruhovým potrubí. On měl jezdit i, z, i v obdelníkovým, ale teďka není zajímavý. Tak když takovouhle věc strčíte do, do potrubí s kruhovým průřezem, tak kolik to má stupňů volnosti vlastně ve skutečnosti? Jestli mám ta sítěla takhle rychle, tak se nedivím, že jste se nepřihlásili. Jo. Tyhle ty, ty. ty. Bože. Jo, takže tadyhle ten robot vypadal, vypadal nějak takhle tady v. Vtipně, vtipně, mu někdo schoval. Tadyhle vidíte, jak vypadal, když byl vevnitř v tom potrubí a potažmo, když ho vyčistil. Jo. Eh, tak, já jsem tady nechtěl dělat úplně jako promo. Ale takže zhruba jste viděli, jak ten robot, jak ten robot vypadá. Takže kolik má stupňů volnosti v takové trubce? Jeden stupeň volnosti. Jako Uh, může jezdit, jak jako jsme říkali, vláček, který jezdí po kolejích, jako dobrý model nějakého posuvného kloubu, tak tenhle robot vlastně jezdil v té trubce a principiálně měl jeden stupeň volnosti dopředu a dozadu. Ve skutečnosti, ve skutečnosti on tam měl jakoby víc stupňů volnosti, protože představte si, že máte takhle trubku a když popojedete těmahle pásama trošku víc než těmahle, tak on se takhle jakoby skroutil trošku, což se jako využívalo, protože když jel, když jel třeba nějakým kolenem, tak musel těma vnějšíma pásama je rychleji, než těma, než těma vnitřníma. No ale vzhledem k tomu, že jich měl jako, takže on, se, on vlastně se dokázal natočit takhle trošku a takhle trošku. Takže v nějakém smyslu měl tři stupně volnosti, ale furt těch pásů měl šest. A těch šest pásů, jako když se to jako udělalo úplně jako naivně, tak na každý tam byl nějaký PID regulátor a za chvíli ten P, ta pečková složka jako naintegrovala nějakou odchylku a výsledkem bylo, že za chvíli, a to řáduje třeba nevím, za dvě sekundy nebo za sekundu, tři pásy táhly plnou parou dopředu a tři pásy táhly plnou parou dozadu. Takže tady s kolegou, kolegou Píšou, nebo hlavně, hlavně kolega píše a napsal nějaký článek ještě se spoluautory, kde se vlastně tohle řeší a právě přes nějaký jakobian přes nějaký se jako dopočítává, dopočítává, jak je zapotřebí řídit těch více stupňů volnosti eh, tak, aby se spolu zájemně neprali. Tak Já jsme to skončili tady. Tak to, takže to jsme mluvili o těch o těch, těch, o těch že máme uh, víc motorů, víc motorů než uh, máme než máme stupňů volnosti. Uh. Samozřejmě teďka nějakým způsobem ta diskuze, čeho je víc a čeho je méně, jako složitá ve smyslu, můžete mít nějaký paralelní roboty, to jsme si ukazovali minule, ukazovali jsme si, jak na tom stole, kde máte tři stupně volnosti, máte najednou čtyři motory, tak to je vlastně nějaký ekvivalent toho, toho, robota do toho potrubí. když vezmete otevřený kinematický řetězec, může mít otevřený kinematický řetězec víc než šest motorů, Může. Takové roboty, takové roboty se vyrábí, tak jeden, jeden typ, ten bych nazval něco jako had. A tady i tady v baráku byste našli nějaké skupiny, které se svého času zabývaly právě těmihle, těmihle hady. Takže když, když vezmete jakoby hada a prostě vezmete od obratle k obratlu, že on je schopen vzájemně měnit polohu těch obratlů, tak jich tam můžete mít jako hodně. A, a teď já nevím, kolik prostě běžný běžný had, had má, obratlů. Ale pak můžete mít manipulátory tohoto typu. Tady bratr Google. Ale Já jsem tady napsal špatně, že Já jsem chtěl napsat asi VA. Tak. Takže my máme u nás um, ve sklepě nějaké, nějaké roboty eh, MA 1400 tuším, který mají šest kloubů, čili jsou v nějakém smyslu jako normální. A tenhle ten Fičák má tadyhle ještě jeden kloup navíc. Jo. Takže tenhle ten má 7 stupňů volnosti. E, s, můj, můj, student teďka pracuje s jiným robotem, ten má těch 6 stupňů volnosti, ale zase jezdí pro změnu na nějakým 3 metrovým pojezdu. A v ten okamžik vy musíte, jako když chcete sáhnout do nějaké polohy, tak musíte řešit, řešit, vlastně, kterou z těch mnoha možností si vyberete. Protože on, on prostě on tam dosáhne a teď, teď může stát tady, nebo může stát tady, nebo může stát tady, nebo, nebo takovýmhle nějakým způsobem. A vidíte, že jako kdybych byl správným mým, jakože nejsem, tak tahle ta ruka je furt na stejném místě. Když si tady opřu, tak už to jako ne, tak už nebudu mít takový nebudu mít takový problémy na tom místě udržet. No a tenhle, ten má nějakou prostě podobnou, podobnou věc, takže má více stupňů volnosti, než je, než je potřeba ke splnění té úlohy. Čili, uh, a uh, jak to můžeme využít, tadyhle tuto tu věc? Ano, můžeme se vyhnout nějaké překážce, protože najednou máme celý jednodimenzionální podprostor všech řešení, které nám ten hořák dostanou tam, kam potřebujeme. A, a přitom na, té, na tom jednodimenzionálním prostoru, tak ten robot bude prostě zaujímat různé polohy a může se nám stát, že některá z těch poloh bude jako méně kolidovat. V překážko. Takže mám zase jiného studenta, ten, ten má toho robota se 6 stupňů volnosti a ten robot ještě jezdí na nějakém portálu nahoru a dolů, pak jezdí ještě vodorovně doleva a doprava a pod ním se ten výrobek točí okolo svislé osy, takže ten má, ten má celý třírozměrný prostor všech řešení té inverzní klimatické úlohy, tak aby. Uh, aby právě jsme uh, měli možnost se vyhnout kolizím, protože ten robot svařuje co si v nádrži a je tam prostě obklopen všelijakou hmotou. Tak, čas nám vypršel. Uh, omlouvám se za uh, nepříjemnosti, které vznikaly na začátku, na začátku uh, té písemky. Napíšu nějaký instruktážní e-mail, co dělat, pokud se vám zdálo, že jste neměli plné podmínky k úspěšnému výkonu a nějak to se pokusíme napravit. Otázky jsou? Nejsou? Tak děkuji.